A posléze byl angažován jako ombudsman Českých drah. Chci připomenout, že České dráhy jsou akciová společnost, která 100% patří českému státu. Čili to, co se odehrává v Českých drahách, včetně personální a mzdové politiky, je jednoznačně pod vlivem a kontrolou jak ministra dopravy, tak vlády České republiky. Pan Petr Fejk byl angažován v Českých drahách v březnu roku 2011. To znamená v době, kdy zde působila vláda premiéra Nečase a v době, kdy ministrem dopravy byl pan Vít Bárta. V posledních dnech se v tisku objevily spekulace o tom, že pan Fejk, který zde působí jako ombudsman, je tedy zaměstnán v Českých drahách, pobírá snad měsíčně částku 250 tisíc korun a objevila se také spekulace o tom, že má podepsánu speciální smlouvu, která obsahuje možnost vyplacení odstupného ve výši 24 měsíčních platů. Já tuto informaci pokládám za neuvěřitelnou, zejména proto, že to byla vláda premiéra Nečase, která přišla s politikou ne zmrazení, ale přišla s politikou snižování platů zaměstnanců veřejného sektoru, a to rovnou o 10%. V důsledku politiky této vlády klesají reálné platy zaměstnanců, kteří pracují pro stát. Klesají platy hasičů, reálně klesají platy policistů, klesají platy lidí, kteří pracují v kultuře, v knihovnách nebo třeba jako civilní zaměstnanci u policie či armády. Tohle je pro řadu státních zaměstnanců zcela demotivující situace. Tato vláda přišla s politikou snižování platů zaměstnanců veřejného sektoru o 10% a současně poskytuje takováto lukrativní místa svým vyvoleným. Pan Petr Fejk to má zřejmě u této vlády, u pana premiéra Nečase, u pana Bárty velmi dobré, pokud mu vláda v této rozpočtové situaci poskytla, byla ochotná poskytnout toto lukrativní místo s platem údajně 250 tisíc korun měsíčně. Toto přece není možné nechat jenom tak. Já bych chtěl vyzvat premiéra Nečase, aby zasáhl. Chci vyzvat premiéra Nečase, aby se podíval na úroveň odměňování managementu Českých drah. Premiér Nečas by měl také vysvětlit, kdo rozhodl o tom, že pan Fejk bude působit v Českých drahách za takovýchto nadstandardních podmínek. Kdo schválil takto vysoký plat a co vlastně pan Fejk za tento plat, který přesahuje příjem prezidenta republiky nebo třeba příjem guvernéra České národní banky, co vlastně pan Fejk odvádí za práci v Českých drahách a zda to náhodou není platba panu Fejkovi za něco jiného. Není možné, aby ta věc zůstala jen tak, aby se generální ředitel Českých drah vyjádřil v tom smyslu, že údaj o 250 tisících korunách měsíčně je blízko realitě. No jestliže je blízko realitě, pak tato realita je ve světle vládní politiky snižování platu zaměstnanců veřejného sektoru nepřijatelná. Premiér by měl zasáhnout, plat pana Fejka by měl být adekvátním způsobem výrazně snížen, tak aby odpovídal důležitosti a významu práce, kterou odvádí. A vláda by měla znovu provést revizi toho, jak vlastně vypadá odměňování ve vedení státních podniků. Tady se na toto téma vedla intenzivní debata v době, kdy ještě žil pan ministr Janota, v době vlády premiéra Fischera. A my si také jako sociální demokraté vzpomínáme na to, že Fischerova vláda slibovala jistou revizi odměňování managementu státních a polostátních firem a také odměn, které pobírají členové správních a dozorčích rád těchto podniků. Pak celá věc utichla za vlády premiéra Nečase a v tuto chvíli se nám tady objevuje případ pana Fejka. A jestliže je tady jeden případ člověka, který není zřejmě klíčový pro fungování Českých drah a pobírá takto vysoký příjem, který je zcela neadekvátní tomu, co pobírá většina normálních běžných zaměstnanců, kteří pro České dráhy pracují, pak se může stát, že takovýchto případů tady bude i více. Čili kromě toho, že by pan premiér měl zasáhnout, dosáhnout to, aby se tyto platy, neuměrné platy redukovaly, tak je potřeba znovu se podívat na odměňování managementu v polostátních a státních firmách a zasáhnout v tom smyslu, aby ty odměny byly přiměřené a aby byly také přiměřené stávající situaci státu a stávající vládní politice, na kterou doplácí řada běžných zaměstnanců veřejného sektoru. Já myslím, že pro policistu, kterému vláda snížila plat, pro hasiče, musí být neuvěřitelné, pokud si čte, že ve stejnou chvíli, kdy se těmto lidem platy snížily,
tak ve stejnou chvíli se zde angažuje člověk, který je v zásadě napůl zbytečný pro České dráhy, a to za měsíční odměnu, kterou nikdo zatím nevyvrátil, a o ní se hovoří jako odměně 250 tisíc korun měsíčně. Takže zaměstnanci veřejného sektoru si utahují opasky a vedle toho tady prostě mlaskají vyvolení, kteří získávají takováto lukrativní místa ve státním sektoru, v sektoru státních a polostátních podniků. To je z hlediska sociální demokracie, je to absolutně nepřijatelná situace a my samozřejmě budeme trvat na tom, včetně zítřejších interpelací tady na půdě Poslanecké sněmovny, aby se tímto vláda zabývala, aby vláda jednoznačně zasáhla. Prostě není to možné nechat jen tak, není možné přejít to poznámkou generálního ředitele Českých drah, že to vlastně odpovídá realitě a že on není ochoten se o tom dále bavit. Sociální demokracie se o tom chce bavit. My chceme jasnou informaci o tom, jaké jsou platové poměry ve státních a polostátních firmách, a budeme se na to ptát také zítra předsedy vlády v rámci interpelací v Poslanecké sněmovně. To druhé téma, které bych chtěl zmínit, je také důležité a významné. Jde o pokračování arbitráže s firmou Diag Human, která v zásadě probíhá řadu let. Já musím říci, že je zvláštní, že vláda dodnes zaměstnává bývalého ministra zdravotnictví Stráského, který rozhodl svého času v době, kdy byl ministrem zdravotnictví, o tom, že celý spor se nebude řešit u soudu a že se bude řešit v rámci rozhodčího řízení. Tím výrazně omezil možnosti státu bránit se nároku firmy Diag Human. Toto rozhodnutí ministra zdravotnictví Stráského vůbec není předmětem debaty. Pan Stráský řadu let bez problémů působil jako ředitel krajského úřadu v jeho českém kraji a v současné době také bez jakéhokoliv problému působí jako ředitel Národního parku Šumava. Podle názoru sociální demokracie je nepřijatelné, aby bývalý ministr, který osobně rozhodl o zhoršení obranné pozice České republiky v tomto sporu, byl nadále státem placen, byl nadále státem zaměstnáván na takto významné pozici. Nemluvě o tom, že už těch několik měsíců působení pana Stráského ve funkci ředitele Národního parku Šumava ukázalo, že on není kompetentní. Není kompetentní proto, aby v této pozici působil, a já bych rád vyzval ministra životního prostředí pana Chalupu, aby pana Stráského odvolal. Jednak pro jeho nekompetenci, která je zcela evidentní, a jednak proto, že pan Stráský se bohužel svým rozhodnutím neblaze podepsal na té celkové historii kauzy Diag Human. Druhá věc. Sociální demokracii velmi mrzí, že vláda, premiér Nečas osobně, odmítli vůbec vést na půdě Poslanecké sněmovny debatu o arbitráži Diag Human. Tohle je nejvážnější arbitráž s největším potenciálním dopadem na veřejné rozpočty, kterou v tuto chvíli Česká republika vede. Zdá se, že vláda není úplně úspěšná vzhledem k tomu, že je zabavován a hrozí zabavování našeho majetku v zahraničí, čili to nesvědčí o tom, že by vláda tedy měla příliš pevnou pozici v této arbitráži. Já bych rád věřil v pravý opak, ale zatím to tak nevypadá. A není možné, aby se v demokratické zemi, v demokraticky zvoleném parlamentu, premiér odmítl bavit o takto výrazném a významném riziku pro veřejné rozpočty. To prostě není možné. Představa, že rakouský kancléř nebo německá kancléřka v situaci, kdyby jejich zemím hrozila takto významná újma, tak by nevystoupili před parlamentem, nevystoupili by před občany a nepromluvili o tom, jaká je pozice státu a co všechno udělají pro to, aby se zájmy státu ochránili. Vždyť přece to vystoupení premiéra tady v Poslanecké sněmovně by nebylo určeno jen pro poslance. Ono by bylo určeno také pro veřejnost. Premiér by skrze sněmovnu měl možnost oslovit všechny občany a vysvětlit jim, jaká je teď situace, protože členové vlády dávají rozdílné informace. Dnes hovořil pan Heger o tom, jak je všechno v pořádku, a před několika dny ministr zahraničí v zahraničí prohlásí, že Česká republika někoho okradla, a když někoho okrade, tak by ty peníze měla vrátit a že by si na to ministři měli zvykat. To jsou prostě úplně odlišné výroky z úst členů téže vlády. Já bych chtěl znovu vyzvat premiéra Nečase, aniž by to bylo zařazeno jako bod na půdě Poslanecké sněmovny, aby informoval veřejnost, aby informoval občany, aby informoval poslance a senátory o tom, jaká je skutečná situace při této arbitráži. Tady hrozí České republice riziko v řádu x miliard korun, pokud vláda tu situaci nezvládne,
tak je možné, že budou muset přijít další rozpočtové škrty pro to, aby vláda byla schopná plnit ty případné nároky, které by z této arbitráže vůči České republice mohly vzniknout. To je, myslím, věc, která je skutečně velmi vážná, včetně toho, že by bylo dobré, aby stát, jednotlivá ministerstva komentovala i výroky pana Šťávy, který naznačuje ve svých výrocích z posledních dnů a z posledních hodin to, že snad za ním byli vysíláni prostředníci, naznačuje, že snad byly požadovány jakési provize a podobně. No to je přece věc, kterou by rozhodně státní zastupitelství a rozhodně premiér či příslušní ministři neměli ponechat bez povšimnutí a komentáře a měli by vyvrátit podezření, která se zde objevují z hlediska toho, že se snad někdo snažil na té arbitráži v minulých letech přiživit a získat jakési provize z možného zprostředkovávání smíru této záležitosti. Opět, vláda by tyto věci měla jednoznačně vyvrátit. Pokud k ním bude nadále mlčet, tak to vypadá, že Česká republika je zkorumpovaná země. Děkuji.